předvánoční dobrý skutek mají za sebou ti, kteří v neděli 20. října navštívili kulturní dům v Sulejovicích a zúčastnili se charitativního koncertu ve prospěch Jáchyma Česala. Pětiletý chlapec se narodil s těžkým kombinovaným postižením a s rodinou žije právě v Sulejovicích. My jsme pozvali dneska Pavlínu Senič, což je operní pěvkyně, a Ondru Krejču, což je slepý saxofonista, a vystoupí u nás v obci na podporu Jáchymka Česala, což je malý chlapeček, který má kombinované postižení a kterému bychom chtěli pomoct získat nějaké finance na pomůcky, které potřebuje, a rehabilitace, které mu pomáhají nějakým způsobem kompenzovat jeho zdravotní stav. Sopranistka Pavlína Senič působí ve Státní opeře Praha a vystupuje po celém světě. Přesto nabídku na koncert v komorních prostorách kulturního domu přijala bez jediného zaváhání. Jsem ráda, že jsem sem přijela, protože mě moc mile tady vítali lidi a chodili za mnou a říkali, my jsme rádi, že jste tady. Takže to je tak, myslím, že to bude překrásné odpoledne a koncert. Samozřejmě, když máte velký vyprodaný sál, tak je to asi pro ty muzikanty lepší, ale když jsou komorní sály, tak zase je tam taková přátelská domácí atmosféra, takže každé prostředí má něco do sebe. Koncert a publikum si pochvaloval také nevidomý muzikant Ondra Krajča, který podal naprosto profesionální výkon. Já rád koncertuju pro všechny lidi. Mě nabíjí ta radost, vlastně jak ty lidi to vnímají. Baví mě, když to prostě vnímají a berou to plnýma rouškama. Pro Jáchyma Česala se nakonec díky koncertu podařilo získat 9 tisíc korun. Dalších 5 tisíc korun k této částce přidala společnost Preol. Peníze rodina nutně potřebuje. Malý Jáchym Česal totiž nechodí ani nemluví a je zcela odkázaný na pomoc druhých. Jáchymkovi bude teďka 5 let, bohužel sám neumí sedět, neumí sám chodit, neumí sám mluvit, má i zrakové postižení. Bohužel to jeho postižení je natolik vážné, že na to nestačí prostředky z veřejného zdravotního pojištění, takže z peněz hradíme různé speciální neurorehabilitace, speciální kompenzační pomůcky, případně i asistenci, abychom si mohli na chviličku odfrknout. Malému Jáchymovi se snaží pomáhat také rodinné centrum Mozaika v Lovosicích. Charitativních akcí ve prospěch malého chlapce v minulosti připravilo hned několik.